Love is in the air. Na šéfu jde jaro. Dojdí už tento pátek na další díl Citov in the House, který bude letos poprvé i venku, a uvidíš šéfu v akci. Oni nám zavolají, aby jsme přijeli do Olomouce. Tady to mám digitálně, a já vůbec nemusím nic vidět. Já to cítím, ty vole.